35 minut pokutového toku hráči 7 zvýšil stav 3-1.
52 minuti, drugą kartą na pojedynek będą Marci i Szczytron, Gieszka, Jakub Jałącik. Třetí minuta domácí úděl v třetí žlutu kartu a to hráč číslo 11 Igor Pamiatis. Yeah.
59. minúte hostia zniežili na 3-2 v pokute na touhu, keď autorom bol hráč číslo 10 Gabriel Pavlíruk. Ja sam se da
čemu, Jerko? Jerko. Zavolám ti, jak skončí futbal. Čo? Zavolám ti, keď skončí futbal. Ne. Ne? Dobre, čau. Thank you.
55 minuta napojan je Vojko Kaco na vrti, ispom 3, kao je Lanca. Alperom Galera, spisom 11, Igor Pomjati. Thank you.
Scott!
Thank you.
80 a 50 minútě domácí výště. Na 5 domácí auto, dovolávky, 7, 7, Norbert, Sali. Jsem 51 minut, kterou mu si předali, takže rád si pokud opustil, ať jsem direkt Maria do útorovky. Na hradilo na číslo 17, tam je on Radovi. Domáci striedali, takže radcu opustil Rastislav 12 Nikola Latovič. Nahradil ho Rastislav 5 Lukáš Krajník.
Gravi nazad. Ajde, vidim, tako će. Ajde, se obidimo. Samo, tamo!